Jan Smetu na webináři Nové výzvy pro kariérové poradenství. Vítám Sylvii Píchovou a Martinu Němcovou. Takže oni byli obě dvě na velké události v Hágu a budou o tom dneska mluvit. Tento webinář je nahrávaný, pořádá to pro vás Centrum Euroguidance a doufám, že si to užijete. Potom s vámi budu sdílet ještě na mailu jejich prezentace. Tak, mějte se zatím hezky a užívejte si to. Předám slovo Sylvii Píchové. Dobrý den, hezké odpoledne. Děkuji, že jste si udělali takový čas strávit online, že nemáte ještě těch onlineů dost, strávit online s námi, s mnou a s Martinou, a abychom se s vámi mohli podělit o nějaké poznatky, které jsme si přivezli z Hágu, z mezinárodní konference IAEWG ke kariérovému poradenství. Doufám, že mě dobře slyšíte. Pokud by byl nějaký problém, tak dejte prosím vědět, ať nemluvím do prázdna. A já už takhle si nasdílím prezentaci a doufám, že všechno bude dobře fungovat. Tak přišli jste na akci Nové výzvy pro kariérové poradenství, poznatky z mezinárodní konference IAEWG. Kdo jsem já? My jsme se domluvili s Martinou, že si rozdělíme ten dnešní webinář na dvě poloviny, ale zároveň jsme si řekli, jestli do toho můžeme i nějak vzájemně vstupovat. Takže já začnu, řeknu nějaké takové hlavní vzkazy z té konference a celkově z té úrovně IAEWG, protože se tomu nějak dlouhodobě věnuji. A Martina pak třeba naváže nějakým konkrétnějším příkladem. Jak jsem říkala, jmenuji se Sylvie Píchová, mnohými, kdo už nějakou dobu se točíte kolem Euroguidance, možná známe z doby, kdy jsem koordinovala. Euroguidance v České republice dost šílené je, že už to je takhle dlouho, 10, skoro až 15 let. Zároveň já jsem od té doby, já jsem pak odešla ze státní sféry do neziskové sféry a stala jsem u zrodu různých organizací nebo i u jejich údržby v oblasti neziskového sektoru nějaké organizované občanské společnosti, ať už to byl Eduin, SCAF, stála konference asociací ve vzdělávání, partnerství pro vzdělávání 2030, plus jsem taky členka Rady vlády pro nestátní neziskové organizace, takže se věnuju tomu tématu hodně organizované občanské společnosti. Od roku 2018 jsem individuální členkou IAEWG. Zajímavé je jenom, jak se to stalo. Asi bych na to neaspirovala, kdybych tu dobu nebyla na nějaké výzkumné stáži právě na univerzitě Jyväskylä, kde ve Finsku a kde jsem byla přímo teda u, možná někteří znáte Raima Vuorinena, takového opravdu celosvětově uznávaného experta na kariérové poradenství. A ten mi právě řekl, proč nevstoupíš do IAEWG, a tak jsem tak učinila. Ale myslím si, že asi z Česka bych se nerozhoupala. Jsem za to ráda, že jsem v téhle mezinárodní komunitě, zároveň jsem certifikovanou kariérou poradkyní metodě CHQ, to jsme si s kolegyní Dorkou Madziou nechali uznat ve Nizozemsku a Švýcarsku a používáme ji tady v České republice. Také uznáváme kvalifikaci kariérových poradců s centrem kompetencí a teď nově předsedám expertní komoře kariérového poradenství, která združuje 6 různých organizací působících ve vzdělávání a které mají nějaké aspirace na systémovou úroveň rozvoje kariérového poradenství a právě tomu tématu systémové úrovně rozvoje kariérového poradenství jsem se věnovala i v rámci své disertace na doktorském studiu na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Tak to je jenom takové ten důvod, proč zrovna tedy se o tyto věci zajímám a z jaké úrovně. Co je IAEWG? Je to mezinárodní konference pro vzdělávání a odborné poradenství, která združuje
jednotlivce, jako mě například, z celého světa, organizace s národní regionální působností, z oblasti vzdělávání, má už docela dlouhou historii. A vlastně kopíruje, bych řekla, rozvoj toho oboru kariérového poradenství na globální úrovni, byla ta založena na začátku 50. let. A to, co je zajímavé a to, co bych chtěla připoutat vaši pozornost, JVG publikuje odborný časopis International Journal of Education Vocational Guidance, kde jsou vlastně publikovány odborné texty, vysoce odborné texty k tomu tématu kariérového poradenství. A mimo jiné JVG také organizuje jednou za rok mezinárodní konferenci celosvětovou, která se naposledy konala v červnu, tedy v Hágu, kde jsme s Martinou byli, ale je to 2 roky, 3 roky, co se konala v Bratislavě s přesahem do Brna. Jenom s tím takovou zkušenost, že vím, že se také mohla vlastně konat v České republice, ale nějak jsme nebyli dostatečně iniciativní v tu dobu, aby ta první nabídka šla do České republiky, ale nepodařilo se jí uspokojit, tak nakonec bylo Slovensko aktivnější a ta konference se odehrála tam. A ono je to trošku signifikantní v tom, že mám dojem, že a je to nějaký téma, které se mi přináším, že nám trošičku na té globální nebo mezinárodní úrovni jako celkově ujíždí vlaky, jo? Že nejsme jako dostatečně asertivní, co se týče, nebo nemáme nějaké velké aspirace, aby jsme vlastně sem dostávali nějaké světové know-how a netýká se to jenom kariérového poradenství. Od letošního roku je prezidentkou JVG novou Jana Kettunen z Univerzity Jyväskylä ve Finsku, která se mimo jiné zabývá tématem jako tématem digitalizace nebo využití online nástrojů v kariérovém poradenství. Na to také vlastně celosvětově uznávanou, mezinárodně uznávanou expertkou. A ta asociace má tedy svoje webové stránky, kde můžete si přečíst nějaké jako důležité informace, ať už to jsou akce, které IAVG pořádá, nebo další důležité aktuality. Takže chtěla bych také připoutat vaši pozornost těm webovým vlastně stránkám té asociace. To, že se kariérové poradenství je nějakou, bych řekla, globální potřebou, jsem chtěla jenom připomenout tady tím paperem nebo tady tím prohlášením 6, bych řekla, nejvýznamnějších asociací působících v rozvoji nejen vzdělávání, ale také téma, které se zabývají tématy uplatnitelnosti na trhu práce, jako je Evropská komise, OECD, European Training Foundation, Světová organizace práce, CEDEFOP a UNESCO, které vlastně v roce 2021 také s přispěním expertů zapojených do IAVG vydali takovouhle už teda druhé prohlášení v řadě. Investujte do kariérového poradenství, zejména určeným vládním představitelům. A to z toho důvodu, že vlastně tedy efektivní kariérové poradenství pomáhá jednotlivcům dosáhnout jejich potenciálu. Už na to máme evidenci, kterou mají právě sbírají těchto instituce. A to kariérové poradenství nám pomůže buď obem dobře dělat, aby se ekonomiky mohly stát efektivnější a zároveň je tam i nějaký ten akcent na společenskou spravedlnost. A také se vnímá kariérové poradenství jako nástroj rozvoje celoživotního učení a aktivního přístupu lidí směrem k jejich uplatnění a přechodu na trhu práce. A je tam takové to varování, už s tou zkušeností s těmi strukturálními změnami na trhu práce v souvislosti s covidem, s pandemí covid, že samozřejmě vždycky to má nejdramatičtější dopad na ten lidi s tou nižší úrovní kvalifikace a u nich je takový jako double effect, dvojí znevýhodnění, že na jednu stranu jsou znevýhodnění sami o sobě a na druhou stranu mají i jako, bych řekla, nelehký přístup v mnoha zemích, což je zmapováno právě i k takým službám, jako je kariérové poradenství a tím pádem oni budou tedy tou nejohroženější skupinou, protože
ty jejich pracovní pozice budou velmi pravděpodobně ty, které budou nejsnáze nahraditelné. Takže jenom to jsem chtěla říct, že ty témata, která řeší, nebo kterými se zabývají ty světové konference IAEWG, jsou velmi navázané i na to, čím se zabývají právě tyto světové organizace. Chci tady se ohlédnout ještě za bratislavskou konferencí, kde jedna z keynote speakers, těch hlavních mluvčí, byla Mary McMahon, která jsou vlastně dvě, ty Patton a Mary McMahon, dvě australské expertky, které dali dohromady, a možná se vám ta publikace dostala do rukou, a vlastně takový celý systém teorií kariérového poradenství s ohledem na jejich vývoj. A mně přijde dobré si to vždycky vlastně jako metakoncept jakoby kariérového poradenství. A mně přijde vždycky dobré si tohle schéma připomenout, protože ukazuje, co všechno je potřeba vzít v potaz, když se zabýváme tématy souvisejícím s kariérovým poradenstvím. A já nebudu úplně do detailů, ale vlastně tohle schéma ukazuje, na co všechno ten výzkum a teorie kariérového poradenství, co všechno vlastně identifikovali jako faktory, které vstupují do rozvoje kariéry jednotlivce. Ať už je to teda ten červený balík toho klienta, kde do toho vstupují všechny ty jeho předpoklady a jeho dovednosti a jeho přesvědčení a jeho zdraví a jeho gender a jeho zájmy a tak dále, věk a podobně. A pak všechny vlivy, které jsou mu nablízko a mají teda na něj vliv, ať už je to rodinné prostředí, vrstevníci, vzdělávací instituce, prostředí práce, komunity různé, ve kterých se pohybuje, média, která na ně mají vliv, tak to je ten balíček, který se do toho procesu přináší ten samotný člověk, nebo můžeme říct ten klient. Ale pak je tam ještě ten druhý balík, a ten zelený, který tam přináší ten poradce, můžeme třeba říct klidně i vzdělavatel, který pracuje s těmi dětmi, žáky, mladými lidmi nebo dospělými. A ten tam má taky ten svůj jako batůžek plný různých svých přesvědčení, osobnostních, nějakých kvalit, hodnot, postojů, svých nějakých zájmů a podobně. A zase i na něj mají vliv a na to, jak funguje v té své roli, mají vliv ty, co ho obklopují, to znamená, jaké dostal vzdělání, nějaké názory vrstevníků, rodiny, média a různé komunity, ve kterých se pohybuje a pracovní prostředí, ve kterém se pohybuje. Mně přijde tenhle reflektivní rámec, mi přijde hodně důležitý mít ho permanentně na zřeteli, aby to nebylo úplně tak jednoduché, tak vlastně ten jedinec, ten člověk a zároveň ten poradce se pohybují v nějakém organizačním uskupení nebo organizačním systému. A pak do toho vstupují ještě nějaká jako lokální podmínky, situace na trhu práce, vůbec socioekonomická struktura, situace daného území, země, třeba i v České republice, to může být i třeba úroveň kraje, protože ta situace se velmi liší od kraj od kraje, nějaké historické trendy, globalizační trendy, politická rozhodnutí a tak dále. Pak do toho jdou nějaké nečekané vlivy a všechno se to točí pořád jakoby dokola na tom, v té dynamice, prostě minulost, přítomnost, budoucnost, že vlastně třeba už ten zítřek, zítra už tento náš webinář bude minulostí. Jo. Takže přijde mi důležité si hned na úvod, a Mary McMahon patří k hlavním expertkám IAEWG a téměř na všech konferencích dostává prostor, protože ta držitelka těch teorií systémových,
tak mi přijde důležité si tohle zvědomovat a jasné, že zároveň ten obor se neustále vyvíjí, teď do toho vstupují nové faktory, jako umělá inteligence a podobně, které ještě nejsou dostatečně prozkoumány. Já bych ještě chtěla říct, že i JVG se pohybuje v nějakém kontextu, a proto v celospolečenském globálním. A proto také každý rok, můžeme říct, nesledovala jsem, jestli úplně každý rok, ale ten, myslím, že téměř každý rok, vydává takové své poziční stanovisko, které vlastně, na kterým pracují experti a nějak se odsouhlasuje. A to poziční stanovisko vlastně staví tu situaci kariérových poradců nějak do toho celospolečenského kontextu. A já jsem tady, ty komuniké jsou veřejně dostupné na těch stránkách IAVG, já jsem vytáhla poslední dva roky, o čem je tam řeč, a jsou to citace, takže berte to tak, že jsem vytáhla citace, na níž se nějak zaměřuje moje pozornost, jo. Je důležité si to přečíst jako celek, ale třeba v tom komuniké 2022 IAVG říká, velká část světa ještě není součástí digitální ekonomiky, jo, i když se to může zdát, protože ne všude na světě jsou dostatečné investice do infrastruktury a do zařízení nutných pro dostupnost. A teď můžeme si říct, třeba toto se nás netýká, ale když si pak přečtete tu další větu, zejména ženy, mladí lidé, migranti, uprchlíci, etnické menšiny, osoby žijící v zahraničí, osoby se zdravotním postižením, lidé v chudobě a další zranitelné skupiny zůstávají i nadále marginalizováni, tak je pravděpodobné, že se to týká i České republiky a že tady narůstá nějaká digitální propast, můžeme říct. A to znamená i propast směrem k nějakým novým příležitostem a výzvám. Mluví se, IAVG už mluví o páté průmyslové revoluci, mluví se o průmyslu 5.0. Samozřejmě tím, který se jakoby i urychluje, zejména nástupem umělé inteligence, protože rozhraní mezi lidmi a technologiemi přináší novou éru inovací a výzev, které nevyhnutelně ovlivní povahu kariérních zájmů lidí. Budou se objevovat nové pracovní příležitosti a mechanismy poskytování služeb, to znamená, což taky bylo jedno z témat letošní konference IAVG, nakolik třeba umělá inteligence ovlivní povahu práce kariérových poradců. Pro nás odborníky, a to, co mi přijde takový nejdůležitější message tady z tohohle komuniké, je pro nás odborníky na kariéry poradenství a výzkumníky je nejvyšší prioritou pozitivně podpořit u lidí vůli překonat hrozby a rozdíly. Stejně jako posilovat důvěru, že to jako společnost dokážeme se vyrovnat s těmi novými výzvami. To mi přijde jako z hlediska nějaké stavovské cti jako hodně důležitý vzkaz, co je tam, na co se vlastně nově očekává, nebo co se očekává od kariérových poradců v tom novém kontextu. Tak to je komuniké 2022 a jakoby mávnutím čarovného proutku utekl rok a ty priority se trochu, nechci říct, pozměnily, ale zase vlastně zdůraznily se nové priority, a tam, které souvisí tentokrát s klimatickou změnou, a to komunika 23 je zaměřeno hodně tímto způsobem, s odkazem na pařížskou dohodu, která je víceméně jasná, že se nenaplní a že tedy ta teplota vlastně na planetě bude stoupat, a to komuniké tedy se zaměřuje tím směrem, že pokud jako společnost chceme snížit emise skleníkových plynů a chránit životní prostředí, musíme radikálně změnit naše zvyky a způsoby výroby a také života ve společnosti. Celá hospodářská odvětví se musí přetvořit. Taková transformace může vést k nárůstu sociálních nerovností, budou narůstat, je to velmi pravděpodobné, například klimatičtí uprchlíci, protože některý částek planety nebude k žití. Z toho důvodu je nezbytné zohlednit rozměr sociální spravedlnosti při transformaci našich společností. A udržitelná kariéra znamená, že jednotlivcům poskytuje příležitost rozvíjet společensky a ekologicky relevantní dovednosti tím, že podporuje přístup ke vzdělání a poradenství.
A to mi přijde, tam je tam ještě důležitá, nejde to moc češtinářsky dobře, to je můj takový vlastní překlad, omlouvám se, ale že to taky zde znamená, že se to promítne, jo, to vkládání osobních, kolektivních a sociálních zdrojů se promítne v tom jednání, v tom proaktivním jednání zpět, v tom navracení té společnosti, to vlastně od těch jednotlivců, to, co do nich bylo vloženo. A v neposlední řadě musí být veřejné orgány schopny poskytovat podpůrné systémy pro kariérní změny, aby zajistili, že momenty zranitelnosti nepovedou k nejistotě nebo sociálnímu vyloučení. Takže tolik náhled do toho kontextu, ve kterém se odehrála konference JAVG v červnu letos v Hágu. A já jsem tady vybrala nějaké podle mě zajímavá sdělení, zejména z těch hlavních řečnických vystoupení, protože pak tam byla i spousta workshopů a já jsem si tam sledovala nějakou svoji linii, ale to, co mi přijde důležité, je, že v těch keynote sdělení, těch hlavních řečníků je to, co vlastně ta komunita vnímá jako celek, jo, nějakým způsobem na to reaguje. Jedna z prvních hlavních řečnic byla Marinka Kuipers z Nizozemska. Vždycky, když taky se ta konference mezinárodní odehrává v nějaké zemi, tak tam i ty místní experti dostávají trošku větší prostor. Takže tady měli trošku větší prostor Nizozemci. Ona je ale uznávanou expertkou, také světovně řídka v oblasti kariéry poradenství, já jsem to jméno jsem nepotkala poprvé. A ona se zabývá tématem, jak zvládat spokojenost v práci, manažovat, možná by tam bylo lepší, než zvládat, jak se s tím vypořádat, se spokojeností v práci, jaké dovednosti jsou k tomu potřeba. A mluví o tom, že ten problém v současnosti je, že zaměstnanci, otázka jestli jenom zaměstnanci, se dívají na svou situaci v práci spíše jako něco, co se jim děje v životě, jo, fatálně možná můžeme říct, než by sami byli, tam je překlep, hybateli těch věcí, které se dějí. To znamená, měli ten svůj osud do nějaké míry ve vlastních rukou. Ona tam akcentovala to, že je potřeba opravdu rozlišit celoživotní učení a celoživotní rozvoj a i vysvětluje ten rozdíl, protože může docházet někdy k záměně těchto dvou pojmů. A ona tedy definuje celoživotní učení jako nějaké krátkodobé aktivity zacílené na nějaké potřebné dovednosti. A když to celoživotní, nebo znalosti, chcete-li hodnoty, ale celoživotní rozvoj je z toho jejího pohledu je dlouhodobý a je zaměřený nebo vychází z osobních kvalit a zaměřuje se na naplnění nebo naplňování toho vlastního potenciálu. Kariérová perspektiva toho celoživotního rozvoje se tedy, když teďkom teda opravdu přečtu tu definici, rovná nějakému aktivnímu rozvoji vlastních kvalit v průběhu celého života. A ten rozvoj je postavený na osobních motivech a možnostech cílen udržitelně, a to mi přijde důležitý, je tam právě, není to o tom individualismu, ale je to o tom, že udržitelně přispívat nebo prospívat společnosti svému pracovnímu prostředí, vlastnímu zdraví a spokojenosti, a to jak v současnosti, tak v budoucnosti. Jo? Tak mi přijde, že to je vlastně zajímavá, nebo jako ne, nechci říct úplně nová, ale taková jako svěží definice toho, co má přinášet to kariérové poradenství, pokud se zaměřuje na celoživotní kariérový rozvoj. A ona tam vlastně, mám tady pár slajdů, které teda jenom si říct, že zdrojuji, ale jako jsou zároveň neautorské věci, tak jenom prosím respektujte to, že to je jenom k učebním účelům. Je jich tady jenom pár pro ilustraci, abych vám mohla ukázat, jaký obrazový materiál z té konference.
tak ona říká, že, tak, že ten celoživotní kariérový rozvoj se rozvíjí takovýmhle způsobem, že máte nějakou zkušenost, reflektujete svoje právě osobní kvality a motivy, v tom máte tam nějakou pracovní průzkum, můžeme říct, vytěžení té zkušenosti, tak asi, tak bych to řekla. A potom máte tam nějakou jako akci v tom taky, jo, nějaký pokus, kam se můžete dostat v té své kariéře a nutnou podmínkou je na to navázaný nějaký networking a pak se to pořád vlastně točí dokola a to je nějaký proces právě zhodnocování těch svých zkušeností pro ve prospěch toho celoživotního kariérového rozvoje. Tak to je jenom takovéhle nahlédnutí. Doufám, že to dobře interpretuji, protože je potřeba říct, že je tam vždycky jako opravdu hodně informací. A druhý klíčový mluvčí byl Tristan Hully. Určitě už jste se s tím jménem setkali. On, jeho velkým tématem je téma kariérového poradenství a sociální spravedlnosti. On tam přišel s takovým, jako bych řekla zase novým pohledem na to, co je kariéra, že to místo, kde se jednotlivci setkávají, nebo prostě bod, kde se jednotlivci setkávají s navzájem, pohybují se v něm a také jako překračují různé sociální struktury. Jo? Takže ta kariéra by tohle měla umožňovat. Vybřednout z nějakých sociálních struktur, překračovat tyto hranice. Mluví o tom, že v tom kontextu je potřeba, aby k tomuhle docházelo, tak je potřeba vlastně rozlišovat potřeby různých lidí, jestli jsou pracující, nepracující, zaměstnaní, podnikající, starší, mladší, migranti nebo usazené obyvatelstvo, takzvaně svobodní, sezdaní muži, ženy, lidé s různou sexuální orientací, to samozřejmě do toho vstupuje pracující ve velkých společnostech, malých podnicích, bohatí, chudí, s vysokým vzděláním, naopak s nedostatečnou úrovní vzdělání a tak dále. A to je něco, co on kritizuje, že toto vlastně tyhle potřeby marginalizovaných skupin kariérové poradenství vlastně dostatečně nereflektuje a ty služby jim dostatečně nepřizpůsobuje. Zároveň zvedá téma, že všichni mají nějakou kariéru a je potřeba je pozbuzovat, i když zrovna nepracují, i když u sebe nevidí pokrok, i když se věci vyvíjají, jak mají, tak prostě pořád je to součást nějaké jejich kariéry a je potřeba s těmi lidmi jako jim dávat nějaké naděje do budoucna, vyhlídky. A to, co mi přijde hodně ještě, jako co bych čemu bych chtěla připoutat tu vaši pozornost, je, že kariéra v poradenství nesmí být o tom tlačit lidi někam, aby to víme. Jo? To myslím, že tady se nemusíme říkat, že kariéra v poradenství neslouží tomu, jako natlačit člověka do nějakého volného místa. To myslím, že tohle už jako je asi zřejmé. Ale co si myslím, že není v Česku úplně zřejmé, je, že kariérové poradenství, ať už jako v jakýmkoliv poskytované, v jakýmkoliv kontextu, má pozbuzovat k tomu, aby šel člověk za svoje obzory, aby překonával ty svoje horizonty. A to, co bych chtěla ještě akcentovat, je, že by nemělo vlastně kariérové poradenství jako obor udržovat status quo nebo takový ten udržovat ten svět, jaký je, ale mělo by se zaměřovat na svět, jak by se měl změnit. A jako dívá se na kariéru poradenství, jako na nástroj aktivního občanství. A to, co mi přijde zajímavý, taková ta vizualizace, protože pokud všichni se budou ve své profesi chovat takovýmhle způsobem, budou vnímat tu svoji misi, i občanskou, skrze práci, tak vlastně tím můžeme vlastně zlepšit svět, protože všechny ty profese jsou vzájemně provázané a je to také způsob, jak lze dosáhnout toho, že svět se bude měnit třeba k lepšímu. Tady jsem chtěla,
ukázat nějaký trošku systémové uchopení, jak na to, protože on říká, že k tomu, aby se tohle stalo, tak k tomu je potřeba cross-sektorální, multistakeholderská spolupráce, přístup, dokonce koordinovaný přístup. Je potřeba to mít jako na úrovni strategií, jako usazeno na úrovni strategií a koordinace, ať už je to u služeb, které zprostředkovávají, veřejných služeb, které zprostředkovávají práci, zaměstnání, u kariérových služeb, které poskytují kariérové poradenství, nebo jsou nějak specializované, nebo dělají nějaké informační kampaně, mají vliv na veřejné mínění. Je potřeba přemýšlet také o úrovni veřejných investic, ať už do těch, kdo poskytují vzdělávání nebo kariérové poradenství, ale i také do úrovně právě profesních asociací a odborů a služeb, které zajišťují outplacement nebo přechody mezi zaměstnáními. A je také potřeba myslet na kvalitu a profesionalizace, zejména v privátním sektoru a v karitativních organizacích v sociálních službách. Takže tohle je nějaký jako pohled, systémovější nabídka pohledu od Trsnama Uhuliho a přijde mi to jako hodně přínosné se na to takto dívat. Nabídla bych ještě další pohled, a to pohled, který mě velmi zaujal, Holanďanky Jessie Cohen, která vlastně se dívá na téma proaktivity a mluví o takzvaném paradoxu proaktivity, který spočívá v tom, že oproti očekávání s vyšší nejistotou se snižuje proaktivita. Já tady zkusím se odbočit trošku do Česka, kdy mi přijde i právě směrem k tématu wellbeingu, že máme někdy pocit, jako že nejlepší nástroj je, co tě nezabije, to tě posílí, nebo že je potřeba pořádně na ty lidi zakleknout a pak z nich dostaneme jako to nejlepší, ale to už je popřeno. A ona tam mluví o tom, přesně o tom, že pokud se necítíme bezpečně v práci, tak to má následující dopady, má to dopady na stres a vyhoření, ve výsledku na menší úspěšnost nebo výkonnost práci a potažmo potom až na větší míru pravděpodobnosti, nezaměstnanosti a chudoby, která jednoduše souvisí s tím, že člověk není schopen vykonávat práci. A to, co ona považuje jako vhodná opatření, tak je to opravdu zaměřit se u jednotlivců na to plánování kariéry, na to, aby byli ty lidi zasíťovaní, měli možnost konzultovat ty věci, aby měli průběžně možnost budovat si dovednosti, i když ty třeba nyní nevypadají jako nutné, ale mohou se do budoucna hodit. A je potřeba o tom přemýšlet na systémové úrovni. Pardon, je to vždycky trošku zlobí. Tak, tady asi neuvidíte dobře, mně se nepodařilo ten obrázek v lepší kvalitě získat. Já ho pokusím se vám zprostředkovat. A ona tvrdí, nebo na základě výzkumu, že jakým způsobem se stane, že jsou lidi tedy proaktivnější, a to, co mi přijde důležité, je se podívat na ty kvadranty, ve kterých se to děje. Jo. Můžeme začít u toho mikro, u toho jednotlivce v tom levém horním výseči, tak to řeknu, a kde prostě u toho člověka hraje roli, jestli má nějaké dovednosti plánovat kariéru, anebo má taky nějaký čas k dispozici. Ale jako úplně víc moc v rukách nemá. Pak je tam ta makroúroveň, kdy hodně mohou způsobit a systémově nastavit, tedy tam na prvním místě jsou odbory, to znamená nějaké podmínky pro práci, bychom to mohli říct, ale také zároveň nastavení nějakých systémových podmínek pro spravedlnost a rovné příležitosti a také nějaké opatření na podporu zaměstnatelnosti. Takže to je prostě, co může dělat ten stát, co může nějakým způsobem podporovat tomu, aby lidi byli proaktivnější.
A pak mi přijde ale ještě velmi zajímavá ta pravá část, a to je tam mezoúroveň na jedné úrovni organizační. Co se všechno vlastně může ve prospěch té proaktivity dít na pracovišti? Na jednu stranu je to, že tam je nějaký jako vzájemný, nějaký kolegiální, můžeme říct nějaká kolegiální podpora, vzájemná podpora mezi těmi pracovníky, ale je tam také nějaká učící se kultura, je tam nějaká podpora leadershipu nebo strany lídrů. A je tam také vlastně nějaký akcent na vysokou kvalitu práce, protože to je také něco, co vlastně způsobuje nějakou vyšší míru motivace pro aktivity. No a ještě velmi zajímavá je ta sociální mezoúroveň, kde je ten sociální kapitál. A tam vlastně jsou tam nějaká různá členství v klubech, která ty lidi kvalifikují také proto, aby byli v nějakých sociálních skupinách. Je tam nějaký vlastně vzájemný společenský support a ten se může odehrávat i třeba na sociálních sítích. Jsou tam nastavené nějaké třeba společenské normy, které ty lidi také kvalifikují k tomu, aby mohli nějak fungovat ve životě a v práci. A to, co ona tam potom ilustrovala, já jsem tady dala v rámci úspory prostoru jenom jeden ten kotouč, ale ona potom vlastně ilustrovala to, co se stane, když potom vypadne třeba ten pravá horní výseč, ten sociální kapitál, tak ten moment, jako vlastně nám tady zůstanou ty možnosti jednotlivce, jak je to nastaveno v tom státě, anebo taky, jak je to nastaveno v té společnosti. A že ten, jakoby ten význam toho sociálního kapitálu a toho, že zrovna to je to, co nemývají ti, kteří jsou třeba ekonomicky znevýhodnění, ten velmi často nedisponují ani tím sociálním kapitálem, tak potom vlastně je tam daleko méně způsobů, jak tu proaktivitu podpořit. Tak, to je jedna věc a ona tam ještě nabízela jeden pohled a to, jak se může stát, že se ten celoživotní kariérový rozvoj stane standardem. To mi přijde taky zajímavé z hlediska z toho, jak o tom přemýšlíme v České republice směrem k systému kariérového poradenství a to, že na úrovni politik je potřeba, aby to bylo vlastně požadováno strategiemi a dalšími různými pokyny, které legislativou samozřejmě, které v rámci svých regulačních mechanismů může stát, kterými stát disponuje, těmi nástroji. Takže tam na úrovni politik se to může požadovat. Na úrovni nějakých jako pohnutek, nebo bych řekla, jak by se to lépe ještě řeklo, toho, že je to žádoucí, tak tam je potřeba mít možnost toho, že to někdo oceňuje. To znamená, vůbec se to stane agendou, je to tématem, ten, kdo se tomu věnuje, tak je se to nějakým způsobem oceňován. Jo? Takže to mi přijde taky velmi zajímavý pohled a mám dojem hodně zatím nedoceněný v českém kontextu. Na úrovni komunit, tam je možné, aby se to stalo vlastně normální, aby vlastně a stane se to normální v momentě, kdy se ty komunity stanou nějakými učícími se komunitami, jo, budou mít takové, jak bych řekla, budou vytvářet takové podmínky, tak v ten moment se to stane běžné. Stane se to vlastně nějakou standardní věcí. Na úrovni vlastně uživatelů je možné udělat to prostě jednoduché, využívat co nejvíc technologie, tak aby to bylo co nejvíc dostupné těm uživatelům, prostě make it easy, něco, co je prostě dostupné a snadné. A na úrovni
infrastruktury, tak tam je potřeba to umožnit, aby bylo prostě dostatek zdrojů, aby to byl nějaký bohatý jako content k dispozici. Tak takhle mi přijde velmi zajímavý se na to podívat zase jako svěžím systémovým pohledem. A já jsem si dovolila udělat takové shrnutí, a je to můj pohled, jo, co já si odnáším vlastně teď z těch témat, které se řeší na té úrovni IAVG, protože se účastním i tedy valných hromad každoročních, assembly, a co se tam řeší, a i s tím, co mi rezonovalo prostě na té konferenci IAVG, tak za mě je to tak, že by bylo dobré si možná i v českém kontextu teda nějak říct definitivně, že kariérové poradenství je nějaké globální téma, není to nějaké téma České republiky, a že zároveň to kariérové poradenství reaguje na celospolečenské potřeby. Jo, není to něco, co bychom jako nice to have, jako že to je hezký, nějaká hračička, ale je to něco, co ta společnost vlastně potřebuje, pokud se má vypořádat s těmi náročnými problémy a výzvami, kterým prostě čelí, a vidíme, že se jako čím dál tím hůř udýchávají ty problémy a výzvy. A to, co mi přijde důležité a co čím dál tím víc rezonuje v té komunitě kariérových poradců, je, že ten význam kariérového poradenství nespočívá jen v uplatnitelnosti na trhu práce, ale také v oblasti udržitelného planetárního rozvoje, když to tak řeknu, a sociální soudržnosti. Jo, to znamená, jestli se nám rozpadne ten svět do nějakých kast a nevím čeho, geril a podobně, anebo jestli prostě budeme schopni opravdu držet tu sociální soudržnost a nebude nám čím dál tím víc lidí upadat třeba do chudoby, a zároveň budeme mít na paměti i to, že skrze práci se vytváří nějaká ekologická stopa a že pokud i v té práci budeme to vnímat a reflektovat, tak můžeme přispět k tomu, aby jsme nějak zodpovědněji se chovali k planetě. Ale k tomu, aby se toto stalo, tak je opravdu potřeba vytvářet podmínky na různých úrovních, jak na úrovni politik, tak poskytovatelů vzdělávání poradenství, tak na úrovni zaměstnavatelů, tak na úrovni místních komunit i služeb poskytující podporu znevýhodněným skupinám. Zase připomínám i ten příspěvek Tristrama a Uhliho v tom, že jako nám ty znevýhodněné skupiny pořád spíše vypadávají ze zetele toho designu těch služeb, a že důkaz je tady kladen, nebo čím dál ve více příspěvcích, byl ten důraz kladen na kariérový rozvoj jednotlivce, na ten kariérový celoživotní rozvoj jednotlivce, který je dlouhodobý, ale on se nestane tím, že nabídneme nějaký kurz. Jo? To byl právě ten rozdíl mezi celoživotním učením a celoživotním rozvojem. Tomu, aby se to dělo, a připomínám to kolečko té Marinky Pers, jak je potřeba vlastně vytvářet celé procesy, které se odehrávají nejen na straně veřejných politik a služeb zaměstnanosti, ale také na pracovišti, ve vzdělávacích institucích a tak dále. Jako Toma se vracím k těm marginalizovaným skupinám, které vlastně se těmi rychlými změnami společnosti ve světě práce stávají ještě ohroženějšími. To je prostě velké téma toho globálního kariérového poradenství. A samozřejmě jsem ještě slíbila, že se dotknu toho tématu umělé inteligence, protože ta samozřejmě letos na konferenci IAVG rezonovala, ale na druhou stranu mám pocit, že jako nepřinášela nějaké úplně ta konference odpovědi, spíš otázky. Jestli přinášela nějaké odpovědi, tak ty, že měla inteligence a technologie
vlastně mohou pomoct kariérovému poradenství, protože zprostředkují ještě daleko větší dostupnost zdrojů a nějakou schopnost těch lidí jako vlastně si pomoci sám, nějakou své pomoc, ale zároveň to na ty kariérové poradce vlastně přináší nějakou novou příležitost tohle reflektovat při své práci a zahrnout to do té služby kariéry poradenství a jako vlastně trochu si redefinovat tu svoji roli, jo, kdy tam narůstá nějaký nový parťák vlastně na úrovni třeba těch velkých jazykových modelů, těch chatbotů a podobně, kde vlastně některé odpovědi, můžeme říct, dost komplexní, a na otázky, které si lidi kladou, jim ta umělá inteligence vlastně může odpovědět a nepotřebuje k tomu kariérového poradce, ale samozřejmě, že v tom procesu právě třeba toho dlouhodobého celoživotního kariérového rozvoje a nějaké reflexe a učení, tam je prostě ta role kariérového poradenství nezastupitelná. Takže vypadá to, že role, jakoby profese kariérového poradenství jako není ohrožena umělou inteligencí, pokud bude schopná se učit a jako sama taky transformovat. No tak tolik za mě jakoby letem světem vlastně pohled do toho, co se dělo na konferenci, končím sdílení, abych vás konečně viděla, protože je nepříjemné mluvit do té prezentace. Tak teď vás snad budu moct třeba vidět a slyšet. Já jenom ještě, jak jsem říkala, bylo tam hodně workshopů. Já jsem se hodně zaměřovala na Kanaďany, protože mě nějakým způsobem vlastně fascinují ve své práci. Řeknu jedny takové ještě dva postřehy z workshopu, které jsem právě s těmi kanadskými experty absolvovala. Jo. Tak řeknu jenom takové dva výkřiky do tmy. Jeden je, že vlastně Kanada velmi rozvíjí, velmi investuje do kariéry, do poradenství, do jeho dostupnosti a tak dále a kariérového vzdělávání a to z toho důvodu, a to prostě tam řečeno každým druhým slovem, jo, že prostě pro Kanadu lidé jsou lidský kapitál, znamená také finanční, ekonomický kapitál a proto Kanada prostě investuje do lidí a jako kariérové poradenství je nástrojem. Je potřeba si to nějakým způsobem i taky takhle prostě pojmenovat. Jo. A myslím si, že potom nám to může pomoci i lépe argumentovat v dobách úspor nebo prostě v takových těch ekonomických, bych řekla, výzev, když víc se mluví o ekonomice než o lidech. Tak třeba ta Kanada to má takhle docela natvrdo narýsováno, nebo ti experti, kteří o kariérovém poradenství mluvili. A druhý, jako bych řekla, jen takový za mě highlight zajímavý, byly příklady, že například poskytují kariérové poradenství nejen zaměstnancům nebo lidem, kteří za mě vlastně se chtějí nechat zaměstnat nebo chtějí podnikat, ale také podnikatelům, kteří vlastně realizují malé podniky, jo, které jsou samozřejmě pilířem ekonomiky. A proč to dělají? Je z toho důvodu, že vlastně oni na jedné straně podporují ty potenciální jejich zaměstnance, a na druhou stranu vlastně vědí, že ti lidé, kteří vedou ty podniky, tak těm se nikdo nevěnuje jejich kariérovému rozvoji, ale zároveň na jejich jako na tom fungují zdravě a nějak, s nějakým výhledem do budoucnosti jsou závislí ti zaměstnanci, jestli vy rozumíte. Takže vlastně říkali, že velký akcent vlastně v oblasti kariérového poradenství je teď směřován na podnikatele, kteří vlastně realizují biznis na úrovni malých a středních podniků. Přišlo mi to vlastně živnostníci a taková třeba naše nějaké staročka. Přišlo mi to velmi zajímavé.
Tak to jenom takové jako je střípky vlastně z těch workshopů, které už jsou potom hodně jakoby prakticky orientované, ale ty keynote vlastně vzkazy mi přijdou, že jsou takové rámovací pro celou tu komunitu kariérového poradců, která se schází pravidelně na té půdě té Mezinárodní celosvětové asociace. Jenom jsem chtěla říct, že mě trošku trápí, že jsme možná víc nevyužili toho, že teď poslední tři ročníky se konference IAVG, což je opravdu svátek světový kariéry poradenství, odehrála na půdě Evropy, v Bratislavě, pak nejdřív ta ve Stockholmu, já jsem byla i ve Stockholmu, byla jsem v Bratislavě, on pak byla Riga online, tam jsem se taky účastnila a teď byl Haag, ale éra evropská, a mezi tím byl Soul, teda tam jsem nebyla a to jsem tím chtěla říct, že je teď velmi pravděpodobné, že ty další ročníky se budou se odehrávat mimo Evropu, protože je tam nějaká takováhle jakoby vzájemná solidarita a v ten moment samozřejmě jsou pro nás ty akce daleko méně dostupné, tak tolik, možná takové krátké shrnutí. A jsem k dispozici, no prosím klidně Martinu, ať mě koriguje, jestli jsem něco třeba řekla nepřesně, protože, jak říkám, já člověk přijede s takovou hlavou, máme k dispozici nějakou aplikaci, kde máme ty prezentace a nějaké anotace, tak můžeme se k tomu vracet, ale přeci jenom jako je to docela těžké to z té konference si udržet všechno. A možná třeba Martinu tam něco trklo z toho, co jsem řekla, že třeba pochopila trochu jinak, tak budu ráda za korekci a budu ráda za jakýkoliv dotaz. Jo, a já bych ještě, jestli někdo z našich účastníků má teď dotaz na paní Píchovou a na její prezentaci, tak teď máte možnost, budete jí mít už i na konci, ale jestli někdo z vás má nějaký dotaz k tomu, tak ho můžete vložit teď i se přihlásit a nebo napsat do chatu, není problém, nebo se, jestli to napíšete do chatu, tak může paní Píchová odpovědět během prezentace Martiny Němcové. Každopádně moc krát zatím děkujeme. Doufám, že Centrum Euroguidance se to snaží dělat, jak jste říkala tam, make it possible, protože to děláme zdarma pro všechny naše workshopy, webináře a snad jsme zdrojem informací taky pro všechny. Tak jo. Má někdo něco? Pokud ne, tak poprosím Martinu Němcovou, která na konferenci byla také, o její prezentaci. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za slovo. Děkuji Sylvii za naprosto skvělý úvod, protože opravdu prošla obsah té konference se vším všudy a krásně zarámovala kariérové poradenství a vlastně jeho výzvy pro to 21. století, které na nás dolehlo právě i s tím postupem technologií, digitalizací a i v poslední době i objevem nebo vstupem umělé inteligence do našich životů. Takže ještě jednou děkuju. Já se na rozdíl od Silvie právě podívám na workshopy a vytáhnu téma, které mě velmi zaujalo a doufám, že zaujme i vás. A to téma je udržitelná kariéra. Já, když jsem na workshop Udržitelná kariéra šla, tak jsem očekávala, že se dozvím něco o zeleném kariérovém poradenství, ekologii, trendech, které se týkají vlastně práce v ekologických oborech a oblastech. A místo toho jsem přišla na workshop, kde se mluvilo o tom, jak vlastně nastartovat a udržet svou kariéru po celou dobu svého produktivního života. O to úžasnější pro mě vlastně bylo účastnit se tohoto workshopu a potom i nějakých dalších následných, protože to téma mě velmi zaujalo a velmi ráda se s vámi teď podělím o ty nejzajímavější postřehy. Já doufám, že mě všichni dobře vidíte a slyšíte a že už vidíte na obrazovkách i prezentaci. Pokud tomu tak není, tak poprosím kolegyně, aby mě skorigovali nebo informovali. Super, děkuju. Silvie se představila, takže je i na mě, abych o sobě řekla pár slov.
A moje cesta ke kariérovému poradenství vedla přes projekty mezinárodní spolupráce, kdy jsem vlastně ještě jako projektová koordinátorka Krajského úřadu Zlínského kraje realizovala několik mezinárodních projektů v programu Erasmus+ a i předchozího programu celoživotního učení. A několik z nich bylo zaměřeno na kariérové poradenství. A já jsem se vlastně díky možnosti účastnit se těch projektových aktivit takhle dostala ke kariérovému poradenství a vlastně umožnilo mi to získat celkem unikátní know-how z mnoha evropských zemí. A tyto informace a znalosti jsem potom mohla využít při své práci a pořád využívám při své práci pro Centrum kariérového poradenství Zlínského kraje. Tak, jak mě kariérové poradenství nadchlo a zaujalo, tak jsem se v něm začala vzdělávat a vlastně v poslední době můžu zaznamenat i jeden úspěch, a sice získání profesní kvalifikace v oblasti kariérového poradenství. Takže snažím se stále více dostávat do tématu a proto jsem velmi ráda, že jsem měla možnost se účastnit právě i konference v Hágu. Tak, udržitelná kariéra. Já už jsem naznačila, že jde vlastně o kariéru, která nám vlastně umožní zůstat aktivní vlastně po celou dobu svého produktivního života, aktivní na poli práce. Aktivní v tom, že stále udržujeme svoji zaměstnatelnost, čili schopnost udržet nebo získat a udržet si zaměstnání. Případně, pokud je potřeba nějaké změny, tak pružně a včas reagovat a tu změnu v té kariéře udělat. Ono to souvisí s tím trendem, kdy se nám postupně prolíná kariéra do osobního života a osobní život do kariéry nebo do pracovního života. A myslím si, že to byl zrovna Tristan Hooley, který vlastně tehdy upozornil na to, že kariéra není to, že dokončíme školu a nastoupíme do práce. To je teprve začátek. A ta kariéra potom vlastně probíhá celý náš život a ovlivňuje nás. A my o ní vlastně přemýšlíme v podstatě každý den, jenom si to možná neuvědomujeme. Ukázal to na příkladu, kdy sedíme v práci, už dávno nám skončila pracovní doba, ale my pořád ještě nemáme dokončený úkol. A jsme nuceni přemýšlet, jestli zůstat a úkol dokončit a tím pádem vlastně ochudit se o volný čas, který můžeme strávit svým seberozvojem, případně s rodinou, anebo naopak nedokončit úkol a jít právě domů a věnovat se rodině nebo svým zájmům. Čili my o té své kariéře v podstatě uvažujeme každý den, jenom si to neuvědomujeme. Co je dalším takovým důležitým rysem té udržitelné kariéry, je to, že v podstatě jsme v práci, která využívá naše silné stránky a talenty. Ono se nám to nevždy bohužel daří v té realitě, ale tím, že naplňujeme svůj potenciál a využíváme těch svých silných stránek, nás vlastně naplňuje pocitem takové osobní spokojenosti, štěstí a pohody. A díky tomu vlastně čerpáme energii na to být výkonní v tom zaměstnání. Takže vidíte, že pracovní a osobní život se nám prolínají, jeden vstupuje do druhého a díky tomu je naše kariéra udržitelná. Tak, co jsou takové ty základní rysy udržitelné kariéry? Je to pracovní výkon, který je udržitelný. To znamená, náš výkon a naše produktivita záleží na tom, jestli máme aktuální dovednosti a znalosti. A ty získáváme právě tím svým celoživotním rozvojem. Nejenom jednorázovým vzděláváním, jak Silvie zmínila, celoživotním učením v nějakých kurzech, ale právě i tím, že netrávíme celý svůj čas v práci a naopak posouváme se i do jiných sfér života, třeba
ke svým koníčkům, kde se také neformálně vzděláváme, ani si to uvědomujeme. Případně tím, že se setkáváme s lidmi, navazujeme nové kontakty, síťujeme, tak i to nám vlastně potom dodává další znalosti, dovednosti a zkušenosti, které se potom mohou odrazit v tom ideálním případě v tom našem profesním životě a produktivitě. Zaměstnatelnost, už jsem to nakousla, jde vlastně o naši schopnost udržet si zaměstnání anebo v případě potřeby si najít nové. Tím, že se neustále učíme, setkáváme se s lidmi, získáváme tím velkou flexibilitu, pružnost, nejenom tu naši osobní, osobnostní, ale i mentální. Stále udržujeme náš mozek, paměť a všechny ty kognitivní schopnosti vlastně živé, cítíme se svěží a díky tomu vlastně pořád se nám daří držet ten prst na tepu doby a zůstat zaměstnatelní i přesto, že se děje spousta změn na trhu práce. Rovnováha mezi pracovním a soukromým životem je jedním z hlavních rysů udržitelné kariéry a také jsem už o tom mluvila a mluvila o tom i Sylvie v tom kontextu celoživotního rozvoje. A ta zdravá rovnováha mezi pracovním a soukromým životem a vlastně zase je naším zdrojem energie. Takže díky tomu, že odpočíváme, že se setkáváme s lidmi, že se věnujeme rodině nebo blízkým, že se setkáváme s přáteli, to jsou zdroje vlastně naší energie, kterou potom můžeme vkládat do naší kariéry. No a v neposlední řadě samozřejmě zdraví. A tím, že se staráme o náš well-being, o naši pohodu, tak vlastně je to prevence vyhoření, o kterém také budu za chvilku mluvit. A vyhoření může mít opravdu fatální vliv na naše zdraví. Pokud si vyhoření držíme dál od těla, zůstáváme zdraví a fit, tak vlastně můžeme neustále čerpat zase radost z práce a to nás může motivovat vlastně do další kariéry. Jak vybudovat tu udržitelnou kariéru? Není to jednoduché a v podstatě znalosti, schopnosti a dovednosti k tomu budování udržitelné kariéry vlastně bychom měli nebo mohli získávat už od dětství. Dříve totiž vlastně kariéra jako taková byla docela předvídatelná. V podstatě po tom, co jsme získali nějaké vzdělání v nějakém oboru, jsme nastoupili do zaměstnání a v rámci toho oboru jsme případně, záleželo na našich ambicích, stoupali po tom kariérním žebříčku anebo nestoupali a stávali jsme se třeba spíše expertem, který potom vlastně fungoval jako takový mentor nebo zdroj informací. To už záleželo na našich ambicích a dispozicích. Každopádně ta naše dráha byla předvídatelná. Zůstali jsme většinu času v oboru, na který jsme se připravovali a potom, když nastal ten čas, tak jsme odešli do důchodu. Dnes nemůžeme v podstatě předvídat skoro vůbec nic. Jediná jistota je změna. A tu změnu už zažíváme teď. Vlastně ještě to není tak dávno, kdy jsme mluvili o průmyslu 4.0. Docela upřímně si dovolím tady vyjádřit svoje pochybnosti o tom, že český trh práce je už vůbec připraven na průmysl 4.0 a my už mluvíme o průmyslu 5.0. Takže vidíte, že ten vývoj prostě postupuje opravdu velmi rychle kupředu. A obory, pro které se teď vlastně děti a naši mladí lidé připravují, nemusí v budoucnu vůbec existovat. To znamená, že více než ta odborná část našeho vzdělávání je nabývá na důležitosti vlastně spíš ta osobnostní. To nastavení toho, že naše kariéra a naše vzdělávání jsou celoživotní procesy. A že tím, že vlastně vyjdeme ze školy, ještě vlastně tím to nekončí, ale právě naopak začíná, jak už jsem zmínila. Důležité je nastavit
tu naši mysl na to, že máme svou kariéru a tím pádem celý svůj život v našich rukou. Samozřejmě, že jsou záležitosti, které jsou mimo naši kontrolu, ale my se můžeme připravit na to, že přijdou a potom budeme umět na ně reagovat. Takže ta kontrola, to nastavení myslí na to, že teď já držím svou kariéru ve svých rukou, protože já sám sebe nejlépe znám a proto vím, co je pro mě dobré, je takový ten začátek, ten první bod, od kterého se můžeme odpíchnout, když budeme chtít budovat udržitelnou kariéru. Další vlastně z těch stupínků je růst. Je důležité nastavit už od malička vlastně u dětí takovéto nastavení růstové. Zase je to o tom, že jsme v nějakém procesu, v procesu vzdělávání, v procesu seberozvoje, v procesu pracovního uplatnění a že ten proces nikdy nekončí, že nás provází od chvíle, co vstupujeme vlastně do života a měl by vlastně trvat až do hrobu. Myslím si, že tak to tam i vlastně bylo zmíněno v jednom z těch příspěvků. Celoživotní rozvoj a s tím spojené kariérové poradenství od kolébky po rakev. Takže musíme se nastavit na to, že je potřeba se vzdělávat, přizpůsobovat se změnám, být proaktivní, tak, abychom mohli růst. S tím je spojené i vědomí toho, jaká je naše hodnota. A tady vlastně je důležité to sebepoznání, o kterém jsem už mluvila, ale samozřejmě i to, že umíme si uvědomit, jakou hodnotu třeba přinášíme našemu zaměstnavateli díky našim znalostem a dovednostem, případně i osobnostním předpokladům. Takže znalost naší hodnoty a vlastně schopnost ji dále rozvíjet a zvyšovat je také jedním vlastně z takových těch stupínků, po kterých můžeme stoupat směrem k té udržitelné kariéře. Nesmíme zapomenout na to, že fungujeme v nějakém prostředí. Sylvie to ukazovala vlastně na tom diagramu, kdy bylo vidět, že jak člověk samotný, tak kariérový poradce fungují v jakémsi světě, který nás obklopuje, ať už v tom nejbližším, kdy vlastně myslíme na to nejbližší okolí, na ten náš systém vlastně práce, rodiny, přátel a tak dále, tak vlastně až v tom, až po ten systém politiky, politických rozhodnutí a tak dále. Takže tady vlastně mluvíme o těch lidech, kteří nás obklopují a se kterými můžeme nebo mohli bychom spolupracovat. Lidé, kteří nás nabíjejí energií a inspirují, tak ti jsou pro nás ideální. A pokud je nemáme v našem okolí v práci, nemáme je v týmu, což se může stát, to je realita, tak je můžeme a mohli bychom je hledat jinde. Třeba tím, že se věnujeme nějakým koníčkům, případně dobrovolnické činnosti, tak i tam se setkáváme s lidmi. A právě tito lidé můžou být těmi, ze kterými čerpáme naši energii a případně mohou být i potom naším jedním z těch dílků v té naší záchranné síti. Takže to je další vlastně rys nebo pilíř té udržitelné kariéry. Je dobré a důležité vytyčit si nějaký kariérní cíl a mít nějaký ten pohled do dálky. Všichni víme, že jednou z otázek, které dost často padají třeba na výběrových řízení, je, kde se vidíte za x let. Nikdo z nás tu otázku nemá příliš rád, ale je dobré vidět sám sebe v budoucnosti a nemusí to být konkrétní pohled o tom, že za 5 let budu prostě ředitel firmy nebo cokoliv dalšího. Je dobré mít ten cíl a tím cílem může být udržitelná kariéra, spokojenost v práci, spokojenost v životě. Ale i když máme ten cíl a máme ten pohled do budoucnosti, nesmíme nikdy rezignovat na flexibilitu. Protože, jak už jsme říkali,
nelze předvídat nic, zejména na trhu práce, a proto bychom měli mít vlastně na paměti i to, že bez ohledu na to, kam směřujeme, musíme být připraveni na to, že naše cesta nebude přímá, že bude mít zatáčky, objížďky a že prostě je potřeba být připraven i na situace, které nepovedou k cíli, že tam může být překážka, že tam může být nějaká frustrace a umět se s tím vypořádat. A ta flexibilita tady má ještě jeden rys, a to flexibilitu vlastně na pracovišti. Flexibilitu, která vlastně znamená, že jsme schopni vytvářet rovnováhu mezi pracovním a soukromým životem. Je to vlastně o tom hledání těch zdrojů a motivace, síly, energie pro naši další práci. Takže flexibilita v těchto dvou ohledech. A mně se teď nějak už dobře, tak už jsme zpátky v prezentaci. A velmi zajímavě mluvil Jos Akkermans vlastně z Univerzity v Amsterdamu, který mluvil o udržitelné kariéře a zmínil tam takzvaný kariérní šok. On říká, že kariérní šok je nějaká mimořádná událost, která je velmi často vlastně mimo naši kontrolu, ale donutí nás přemýšlet o naší kariéře. A ten kariérní šok vlastně může mít jak pozitivní náboj, tak i negativní. Ale každopádně tyto věci se nám stávají, možná nebo určitě každý z nás zažil, ale zatím jsme je takto nepopisovali. Takže Jos Akkermans přišel vlastně s tímto pojmem kariérní šok. A jsou to ty věci, o kterých jsem mluvila před chvilkou. Může se stát, že ve chvíli, kdy se cítíme pevně usazení v našem životě, v práci, v té naší kariéře, tak přijde něco, co s těmi jistotami naprosto zamává, může je naprosto zhodit jako domeček z karet a my jsme třeba znovu na začátku. A může to být třeba ztráta zaměstnání, ale může to být i situace, kterou právě Jos tam zmiňoval, kdy vlastně celou prezentaci začal svým příběhem, nebo respektive příběhem svého kamaráda, který vybudoval vlastně na zelené louce velmi úspěšnou firmu na transfer nějakého zboží, byla to prostě speditérská nebo logistická společnost, už nevím přesně detaily. Ten jeho kamarád byl skvělý člověk, který měl, přestože velmi tvrdě pracoval, tak měl vždycky čas na své přátele, na svou rodinu, působil jako taková ta vrba, za kterou každý se chodil vyspovídat. A byl to prostě po všech stránkách skvělý člověk, který dokázal i při budování té firmy vlastně opravdu překonat veškeré překážky, které mu kladly vlastně do cesty konkurenti, případně státní úřady a tak dále. Ale bohužel nakonec nečekaně zemřel. Myslím si, že tam byla nějaká mrtvice nebo infarkt, nevím, není to důležité. A pro Jose to právě byl jeden z těch kariérních šoků. On vlastně říkal, že díky tady tomu přišel na tu definici toho kariérního šoku a na to, jakou důležitost hraje v našich kariérách, protože to byl jeho vrstevník, oni byli stejně staří. A on vlastně do té doby vůbec neuvažoval o tom, že by se jemu mohlo něco takového stát. A že vlastně díky tomu i přehodnotil svůj přístup k práci a našel si vlastně více času na to, co ho baví a na to, aby se věnoval rodině a více budoval vlastně to zázemí a aby si užil opravdu každý den. Takže vidíte, že ty kariérní šoky mohou mít nejrůznější podobu. My se s nimi setkáváme a je to vlastně záležitost, která nás donutí o té své kariéře přemýšlet. Takže v podstatě, ať už
Jsou pozitivní nebo negativní, rozhodně je přivítejme v té naší kariéře, protože nám opravdu mohou dát spoustu užitečných impulzů. A jsou součástí udržitelné kariéry. Další z příspěvků, které v Haagu zazněly a které se vlastně týkaly jistým způsobem udržitelné kariéry, byl příspěvek Sally Clark, která se nám představila jako lektorka, koučka a učitelka meditace. Ona vyprávěla také svůj příběh o tom, že byla velmi výkonnou manažerkou vlastně v nadnárodní společnosti. Byla velmi úspěšná, pracovala prostě velmi, velmi dlouhé hodiny denně, byla neustále na telefonu a vlastně podávala velmi vysoké pracovní výkony, byla úspěšná v té práci. Ale pak se jí vlastně stalo to, že se začaly ozývat vlastně různé zdravotní problémy, které pak vedly k tomu, že se vlastně úplně zhroutila, skolabovala. A samozřejmě, že teď to zjednodušuju, přes vlastně tady tuto zkušenost se dostala k tomu, si uvědomila, že v podstatě vlastně vyhořela, že ta její kariéra té úspěšné manažerky nebyla udržitelná, protože do ní opravdu vložila vše, ale tím, že nedbala na ten well-being, tak vlastně naprosto ztratila ty zdroje, ze kterých mohla čerpat pro to, aby mohla dál v té práci pokračovat. Ona o syndromu vyhoření mluvila dlouho, ukazovala nám vlastně veškeré znaky syndromu vyhoření. Vy si tady můžete v té prezentaci přečíst takový ten úvod k tomu syndromu vyhoření. Ona se tomu věnovala velmi dopodrobna. Moc se mi líbilo, když jsem seděla v tom publiku, jak ukazovala vlastně ty jednotlivé symptomy toho syndromu vyhoření, jak lidé přikyvovali, protože se v tom viděli. A byli to vlastně kariéroví poradci. Byli to lidé, kteří působili v kariérovém poradenství. Takže tady z tohoto, co je dobré si pro nás vzít, je to, že vedení lidí k udržitelné kariéře je vlastně jedna ze součástí naší práce nebo práce kariérových poradců, že naučíme naše klienty vlastně ty znalosti a dovednosti k tomu, aby ta jejich kariéra byla udržitelná, ale nesmíme zapomínat na sebe. To znamená, že udržitelná kariéra se týká i nás a i my bychom měli dodržovat vlastně všechny nebo držet se všech těch pilířů, těch rysů té udržitelné kariéry. Takže to byl jenom takový vstup vlastně o tom, o těch kariérních šocích a udržitelné kariéře. A já se k ní teďka vrátím zpátky a vezmu vlastně to z pohledu career management skills. Proč? Protože tak, jak známe career management skills, ty znalosti a dovednosti, které nám vlastně umožňují držet naši kariéru pevně v rukou, jsou přesně ty znalosti a dovednosti, které potom mohou vést, když je správně uchopíme, k té udržitelné kariéře. A já jsem velmi ráda, že jako členka pracovní skupiny Člověk a svět práce při revizi rámcových vzdělávacích programů pro základní vzdělávání se nám vlastně ten koncept Career Management Skills podařilo vlastně vložit do toho revidovaného rámce. To znamená, že se odkláníme od takového toho pohledu na rámcový vzdělávací program Člověk a svět práce, že to jsou vlastně jako ty pracovky, to vaření a ty pozemky, ale že se posouváme směrem k těm kompetencím k tomu, abychom měli tu udržitelnou kariéru. Trendy. Už budu končit, takže už se to budu snažit nějak uzavřít. Ty trendy v kariérovém poradenství jsou docela shodné s trendy v celoživotním vzdělávání a rozvoji. Takže i kariérové poradenství vlastně se posouvá směrem k té celoživotní perspektivě. Někteří vystupující mluvili vlastně o tom, že
s tím, jak se vlastně budeme muset neustále zdokonalovat, budeme muset neustále se vzdělávat, tak abychom udrželi tu naši zaměstnatelnost, tak k tomu budeme potřebovat i kariérové poradenství. A zase se vracím k tomu, co říkala Silvie, že kariérové poradenství i v té éře digitalizace a umělé inteligence bude pořád mít své místo. Lidé budou pořád potřebovat vlastně nějaký maják na tom rozbouřeném moři toho trhu práce. A kariérové poradenství by tím pádem, a teď se dostávám k tomu dalšímu bodu, a to je dostupnost, mělo být dostupné vlastně po celou dobu produktivního života člověka. Ono je v současné době nastaveno zejména i u nás tak, že je dostupné vlastně v takových dvou zásadních, spíš krizových momentech. A sice za prvé, když volíme vlastně na konci základní školy tu naši další vzdělávací dráhu, když si, a je to ten ideální případ, že to kariérové poradenství tam je pro nás. Takže je to ve chvíli, kdy volíme vlastně obor dalšího vzdělávání. A pak ten druhý krizový moment je ve chvíli, kdy o zaměstnání přijdeme. A ocitneme se třeba na úřadu práce, tak tam vlastně je nám kariérové poradenství dostupné prostřednictvím informačního a poradenského střediska. Ale kde jinde je nám kariérové poradenství dostupné? V realitě Česka, České republiky, naší země velmi málo. Velmi málo. Samozřejmě můžeme využít služeb neziskovek, soukromých kariérových poradců a oni už samozřejmě na trhu jsou a je to skvělé. Ale máme znalosti a dovednosti k tomu, abychom je dokázali vyhledat, dokázali vlastně je oslovit, dokázali využít to kariérové poradenství pro sebe v takové míře, v jaké se nám nabízí. Takže součástí toho vzdělávání dětí by mělo být i to, že si umí najít tu službu a že ji umí naplno využít. Já jsem se tam setkala vlastně s jedním kariérovým poradcem, Holanďanem, který mi řekl, že pracuje jako kariérový poradce v instituci, která je zřizovaná vládou. A je to něco jako třeba nějaké centrum celoživotního vzdělávání. A tam je vlastně on k dispozici zdarma veřejnosti. Což mi znělo opravdu jako sen, ale proč bychom se nemohli inspirovat tady tímto? Už fungují centra celoživotního vzdělávání, jsou ať už soukromá, nebo při univerzitách, případně je zřizují třeba kraje. Tak tady vidím prostor pro to celoživotní kariérové poradenství. Udržitelnost a well-being, už jsme o tom mluvili, je to záležitost, která se také dá naučit. Jsou to vlastně ty schopnosti, které nám umožní starat se o své zdraví, najít si ty zdroje energie a motivace tak, aby jsme v té kariéře vlastně byli stále úspěšní, stále zaměstnatelní a udrželi se na tom trhu práce takovou dobu, po jakou my sami chceme. To znamená, držíme tu naši kariéru ve vlastních rukou a nejsme jenom vlastně jakýmsi subjektem, který je zmítán změnami na trhu práce a není vlastně schopen se nějakým způsobem ničeho zachytit. No a to prolínání kariérního a osobního života, o kterém jsem tady už několikrát mluvila, tak vlastně se stále dostává čím dál více do popředí. A my to můžeme vidět už vlastně na takových těch prvních vlaštovkách, a to mladých lidech, kteří, když nastupují do zaměstnání, tak oni už nejsou tak jako ta naše, řekněme, starší generace. Oni už to nemají nastavené tak, že když budou tvrdě pracovat, tak dosáhnou úspěchu. Pro ně úspěch vlastně už není takový tento stoupání po tom kariérním žebříčku. Pro ně je úspěch spokojenost.
jak v práci, tak v životě. Takže to je směr, který nám ukazují naši mladí. Dívejme se na ně, inspirujme se. Oni nám v podstatě i díky tomu, že věří tady tomu konceptu, tak jsou sebevědomí a přinášejí tady tenhle trend do pracovního prostředí a zlepšují to pracovní prostředí nám všem. Takže tohle si myslím, že je další záležitost, na kterou musíme brát ohled a musíme vzít v úvahu vlastně i my jako kariéroví poradci. Není to už o tom prostě tvrdě pracuj a úspěch se dostaví. Ne, je to o tom najdi si zdroje, najdi si motivaci, buď spokojený. Tak, co říct si závěrem? Mám tady vlastně dva takové hlavní body, které bych chtěla vyzdvihnout, ale v podstatě je to jenom shrnutí toho, o čem jsem celou dobu mluvila. Když sladíme svou kariéru se svými zájmy, a ono se vlastně říká, je to citát, myslím si, že je to i citát někoho známého, jehož jméno mi právě vypadlo, třeba mě někdo z vás doplní nebo napíše do chatu, budu ráda. Najdi si práci, která tě baví a nebudeš muset celý život pracovat. Takže to je vlastně ta záležitost spojení své kariéry s těmi svými silnými stránkami a talenty. A druhá věc, že ty dovednosti pro udržitelnou kariéru je nutné začít učit děti už od malička. To znamená posunout třeba právě ten současný rámcový vzdělávací program v základním vzdělání od těch pracovek a sloukání budek, ptačích budek a okopávání záhonku na pozemcích právě spíš těm kompetencím, které nám umožní navazovat kontakty s lidmi, umožní nám pracovat v týmu, umožní nám řešit problémy, reagovat flexibilně na změny, vypěstovat si takovou jakousi odolnost proti vlastně těm změnám a všem těm bouřím, které nás čekají v té pracovní i osobní sféře. Takže tady si myslím, že je velký zdroj. A ten další je právě v nás, v kariérových poradcích, že i my sami posuneme tu perspektivu od toho poradenství pro nalezení zaměstnání. Já si myslím, že kariéroví poradci to takhle nevnímají, ale jsme takto vnímáni, že my vlastně řekneme, co má ten mladý člověk dělat. My mu poradíme. A není to tak. My jsme průvodci a je skvělé, když i my vezmeme v úvahu tu perspektivu celoživotní, že budeme průvodci vlastně po celý pracovní život toho člověka, toho našeho klienta. No a shrnula jsem tady naše takové ty důležité klíče k úspěchu. Nejenom na poli trhu práce, ale i v životě obecně, a to je sebepoznání, schopnost definovat svoje silné stránky a umět je použít v adekvátních situacích. To, že máme informace o světě práce a záměrně tady nepoužívám o trhu práce, protože tady se jenom ta naše pozornost vlastně zaměřuje jenom na tu nabídku a poptávku. Svět práce je daleko, daleko širší. A zahrnuje opravdu spoustu aspektů od vlastně třeba dopadu práce právě na životní prostředí, jak už o tom Silvie mluvila, o dětské práci třeba v rozvojových zemích, o genderové problematice na trhu práce, o různých stereotypech a předsudcích. Takže čím širší ty informace máme, tak tím širší potom je naše schopnost je využít. Umění se rozhodovat, rozhodnout se a potom za to naše rozhodnutí nést plnou odpovědnost. To je také schopnost nebo dovednost, kterou se lze naučit a která nám zajistí potom takový ten pocit, že máme tu kariéru a ten život vlastně ve svých rukou. A poslední věc, a která zazněla právě v Hágu,
a která se mi velmi líbila, je vůle k akci. Protože pokud nebudeme mít vůli opravdu udělat ten krok, udělat třeba tu změnu, tak nám všechny ty tři předchozí dovednosti a schopnosti budou k ničemu. Takže ta vůle k akci je velmi důležitá. Je to taková ta možná i proaktivita, každopádně schopnost prostě vzít ty věci do svých rukou a plánovat si svůj život a svou kariéru tak, abychom naplnili svůj potenciál, abychom naplnili tu naši misi, vlastně pro kterou tady jsme a pro kterou tady chceme být. Takže to je vlastně závěrem k udržitelné kariéře a k tomu, co vlastně mě nejvíce zaujalo. Samozřejmě, že teď nastává prostor pro otázky. Já přestanu sdílet prezentaci a budu zase k dispozici, tak, abyste mě mohli vidět a slyšet. Pokud jsou dotazy v chatu, tak samozřejmě jsem připravena odpovědět i na dotazy v chatu. Najdete mě i na LinkedInu, kde mi můžete třeba i dodatečně poslat zprávu a můžeme se dál bavit o tom tématu a rozvíjet ho. Děkuju za pozornost. Tak děkujeme, Martině, za krásnou prezentaci. Bylo to určitě moc příjemné. Ten závěr, jako určitě to rezonovalo, jako to jsou taky velké požadavky na kariérové poradce. A ty slova o wellbeingu jsou pro nás, pro všechny, a zároveň to, že na změnu se nejde asi připravit, ale když změnu přijímáme s úsměvem na tváři, tak jde všechno líp. Takže já moc děkuju za tuhle prezentaci. Jestli má někdo dotaz, tak ho nyní položte nebo napište. Byl tady jenom zatím dotaz na prezentace, které rozešlu zítra, odkaz na prezentace. Jenom bych chtěla upozornit, že ty prezentace jsou určeny jenom k studijním účelům. Jo? Jsou pro vás, protože vy jste se přihlásili na tenhle webinář, takže není to určený k publikování. Je to prostě pro vaše, jako váš studijní materiál k tomuto webináři. Pokud někdo něco máte, zkuste se nestydět a zvednout ruku, zeptat se a nebo položit dotaz do chatu. Máte na to teď možnost. Je to něco? Vím, že to nikdy není lehký prolomit. Dáme vám chviličku. Je ještě něco, co by paní Píchová nebo Martina Němcová chtěli dodat nebo mezi sebou si doplnit? Já moc děkuju Martině, jo, protože ona tak skončila tak hezky pozitivně. Mm-hmm. A já jsem vždycky ten buřič, co tak jako říká ty víc ty negativní věci. Tak a ještě mě jenom napadlo, že můžu říct pár bodů, které byly řečeny k té umělé inteligenci, jakým způsobem může ovlivnit tu práci kariérových poradců, tak to jsou vlastně ty možnosti, ale to je opravdu spíš jako zatím ve fázi úvah je, že by se ta umělá inteligence mohla propsat do nějakých personalizovaných podpor vlastně realizovaných umělou inteligencí. Jo. To znamená, že to kariérové poradenství by bylo podpořeno nějakými personalizovanými nástroji skrze umělou inteligenci. Potom tam byla řeč o vlastně o nějakých virtuálních koučovacích platformách, které by díky tomu mohly vznikat. Víc by se mohlo vlastně posílit kariérové poradenství postavené na datech. A víc by právě díky tomu, že některé služby by se mohly automatizovat skrze umělou inteligenci nebo ta jejich dostupnost pro nějaké sebeřízené, pro nějaký sebeřízený přístup, takže by vlastně se mohly ty kariérové práce víc zabývat tím celoživotní podporou. A také zaměřením na rozvoj emoční inteligence a soft skills.
a nějakých jako vyloženě specifických služeb pro nějaké skupiny právě se specifickými potřebami v té oblasti rozvoje kariéry. Tak jenom možná taky trochu sci-fi pohled do toho, jak by mohlo kariérové poradenství vlastně vypadat pod tím vlivem umělé inteligence. Ale myslím, že zatím jsou to jenom takové nákresy a trochu... Ale určitě to je taky jako poměrně optimistický, všechny ty obory, které jste řekla, nebo to zaměření zní velmi jako pozitivně a vlastně jsou to věci, které bych nečekala úplně od umělé inteligence. Nebo jako rozvoj, nevím, těch různých dovedností, o kterých jste teď mluvila. No, tak musíme vnímat teda i umělou inteligenci nebo se snažit ji vnímat víc pozitivně. A ne třeba, já vím, podpovědomí je spíš jako, že zdroj nějakých jako nepříjemných věcí v rámci kariéry. Krásný, tak nic se nám neobjevilo. Děkujeme vám moc za účast. Budeme se těšit na některém z našich dalších webinářů. Loučíme se s vámi, děkujeme a přejeme hezký zbytek dne. Nashledanou. Děkuji, nashledanou. Mějte se hezky. Díky za zájem. Tak. Zastavit.